Štěpánko, prej, ta naše debata na téma motorky a podprsenky byla velmi výživná. No. Tak přemýšlím, co bychom ještě tak jako zkombinovali, ale víš, takového toho, co nejde. Tolik, co říct, já jsme se neviděli dlouho, že jo? Já ti musím všechno říct prostě. Rok a půl, no. Nebo tak, skoro rok a půl, no. Ale je fakt, že je to motorky a podprsenky, prsa celkově, to je prostě zvláštní kombinace. Ano, to uznávám i já. Ale tak není. Ale i tak jsme to dokázali. Ale není, teď je to jasný, když řídí ženská. No. A teď ty ruce máš, pokud nemáš opravdu jako... Vysoký řídítka, tak já jsem třeba dělala papíry na Hondě Hornet. Mm-hmm. A tam už jako ty řídítka jsou relativně blízko u sebe. No a už mi to tam jako překáželo, no. Hele, tak já se musím přiznat, že jsem si vybírala motorku a už jsem jako na ní seděla. A jako možná mě lidi teď odsoudí, ale tak to prostě je, tak to mám. To víš, že jsem jako jak... Že jo, výkony, jak toto, ale jak se mi na ní sedí a jak trošku při tom vypadám, víš, protože ne všechny jsou, když máš ty řídítka dole, tak ta postava prostě není jako lichotivá, co si budeme povídat. No to není, no, že jo, protože to uděláš takhle, takhle ano, se zhroutíš, přesně. Pupíček se vyvalí, no, jo, prsa no, si jo. Lehnou na ten pupíček. No. Takže prostě je to důležitý a samozřejmě. Souvisí to. Minimálně pro nás, pro ženy, je to velice ano, důležité. Přesně. Já třeba toužím po růžový motorce. No ano. Já chci normálně růžovou motorku, takovou tu miminkovskou růžovou, to, co má motorka stříbrný, tak chci zlatý a na nádrži zlatý andělský křídla. Je to krásný. A tohle, když někomu řeknu, tak říkám, ježišmarja, to je kýč, ty jsi se zbláznila, takhle ne. To říkám, černá ne. Je pase, to je nuda v Brně. Přesně, to už se nenosí, přesně, to není dámský. Já si tam v životě na tom nic neudělám, nevyměním si řetěz, volej nic, ještě bych si umazala nehty, jako, ale hlavně, že jí mám růžovou. Ale já jsem ještě teda jako původně, už dlouho to nedělám, ale trenérka bojových sportů a občas jsem takhle měla nějaký jako zápasíček, nebo prostě jsem trénovala lidi. Jaký si myslíš, že jsem měla v kickboxu rukavice, helmu? Růžový. Samozřejmě, a chrániče. Všechno v růžový. No. A tak to je v pořádku. Když potom dostanou tou růžovou rukavicí bombu, no tak kdo by to sakra čekal od Barbie? No jistě, a o tom to je. A vy poslouchejte dál, Štěpánka je tady s náma pořád.